nejsem literárním odborníkem, nebudu vám vyprávět, koho všeho nyní uvidíte. Zkrátím to velmi. A sice uvidíte překladatele, hudebníka, spisovatele Víta Kremličku. Dobrý večer. Teď nevím, pod tureckém nektaru, jestli vás moje povídky zaujmou. Je to takové letem světem kratší i delší, žalostné, komické, satirské i tragické. Kolik máme času? Do půlnoci. Tak kdybyste chtěli jako už, abych skončil, tak řekněte dost. Dobře, dobře. Jo. Díky, zkusím se jí zmoci. Šumavácké postřehy. Protože míjí říjen, třeba vzpomenout bodrých Šumaváků. Ku příkladu místo keser říkají kefer, ale mají ještě další zvláštnosti, ke kterým bych se velice rád vyjádřil. Tamní bezdíci se k výplatě sociálních dávek sjíždějí vlastními Rolls-Royci se sněžnými pluhy. Sídlí tam kdesi v lesních nivách císařovna lyžařů. V zlatopěné Koptavě se líhnou myriády lahváčů a i jinak je ten kraj hoden pozornosti, obzvláště v této folklorní době. Tamní sýry prostě musíte milovat. Jednoho krásného dne jsem opustil svoje milé navázky a vydal se do vlasti Šumaváků. Nebylo mi zle, uznávám, v naváření bylo pořád co zlepšovat, ale mus je mus a někdy třeba změnit rajón. Tam je každý zákonem i soudcem v jedné osobě, což třeba seznat jako jev na nejvýš podivuhodný, probádat a zaznamenat nesmazatelným atramentem do smaragdových desek našeho žití. Třeba spřádat budoucnost, dokud je vaská jako šlem vysokohorských klousků z rána. Ti lidé se dostali mimo zákon, dle svých vlastních slov, toliko nedopatřením a mělo by být, dle jejich názoru, pouze otázkou času, kdy budou očištěni a prohlášeni za nevinné jednou a třeba i vícekrát provždy. Zabydlel jsem se v šumavácké metropoli a chvíle mi ubíhaly, jak se patří blaženě. Jednoho záhadného dne však byl času běh nečekaně přerušen a již nikdy neměly naše dny být takovými jako předtím. Řeka Koptava totiž vyvrhnula z hlubin části ženského těla. Byly tři. Trup, pravá paže a levá noha. Takové žalné příhody se vzácně stávají, jsou jako echo pravěku. Avšak ruka, trup i noha patřily nějaké obryni. Noha byla dlouhá 9 metrů, ruka kolem 7 a trup byl dlouhý asi jako paže. Ač byly zřejmě šrámy, jež částím obrně uštědřil balvanistý prout a vodní živočichové stále vyzařovali odlesk půvabu jejich nositelky. Když díly byly tolik líbezné, jaká teprve musela být obrně v době svého života kráska. Z metropole ji viděli Šumaváci všichni. Tísnili se na pobřeží v hloučku a s obdivnými vzdechy se tlačili k sošným pozůstatkům. Přes polní vypravili autobusy a sjížděli se z celého kraje, aby schlédnuli tu diluviální krásu.
Několik podnikavců si otevřelo stánek s vursty a pivem. Kdo si prodával pohlednice, na něž byla obrně vyvedena v barvotisku s titulem Neznámá šumavačka. Pohlednice měla hodnotu jako svatý obrázek. Prodavač říkal, že prý splní všechna tajná přání. Ať už to bylo jakoli, okolo neznámé šumavačky vzniknula náplavce opravdový tábor lidu, o kterých se dnes už povětšinou píše jenom v historických knihách a dějepisných dílech ze života národního. Několik lidí tam přespávalo až do prvních mrazíků. Došlo tam i k zásnubám, prý tam jedna paní porodila trojčata, přihodilo se tam několik příhod, o nich se obvykle mluví jenom šeptem a jeden pán tam umřel šťastný, že ještě stihnul na konci svého plodného života neznámou šumavačku kratičce shlédnout. Dlužno podotknout, že noha neznámé šumavačky byla opravdu nádherná. Vyrýsované stehno, modelované koleno a lýtko jako ukázková kuželka se siluetou beauty line, jaká se jen tak nevidí. Rozkošný kotník a klenutý nárt s prstíky již poněkud ohlodanými kusadly vodních živočichů. Hodně také rušil fakt, že noha končila v bérci řezem v místě, kam se obvykle soustředí pozornost filantropova. O paži lze svým způsobem říci totéž. Sošná jedním slovem. Ale vybledlá pobytem ve vodě a odříznutá v místě, jež poeta nazývá rámě. Trup sám upomínal k Venuši Milovské a imponoval mohutností ženské figury. Všichni toužili naleznout hlavu a zbylé údy, aby se mohli pokochat celistvou neznámou šumavačkou, než zmizí v depozitáři Městského šumaváckého muzea, by se později zjevila v pavilonu velryb, slonů a ostatních gigantů. Kde ale hledat? Koptava ke sklonku roku mírnila svůj proud, jak ledovce na hřebenech velehorských s příchodem holomrazů poutali vodu, a tehdy bylo možno z mostu spatřit i říční dno. A stalo se. Za mostním pilířem na polštáři z písku spočívala hlava neznámé šumavačky, hleděla k nebi přes vodní závoj opaleskující tůně a lidé mohli spatřit krásu její tváře, která jak by vystoupila z oltářní malby nejlíbeznější světice. Její vlasy vlály s proudem, jako Bereničiny kadeře mezi hvězdami. Několik mužů pro krásu tváře obrně ztratilo poslední špetku soudnosti, skočilo za ní do vody a utonulo. I módní salon vznikl pod jejím jménem, ten skvětá dosud s notnou podporou manželek politiků a přistěhovalců šatí tuzemské krásky šumavácké. Neznámou šumavačku hostila naše metropole až do předjarního tání. Potom ji vzali vlny a odnesli do hlubin za námořím. Zdálo se, jako by tu nikdy nebyla, jenom vzpomínka ozvala se občas, připomenutí, že jsme zahlédnuli skutečnost přesahující lidský rámec a že jí tu není více. Dál jsme žili naše životy, bědné a s občasným příslibem naděje bychom neklesnuli zcela. Příhody pana Cholévko. Nikdo neví jako já, kolik obtíží musí člověk překonat, když se odhodlá být kulturistou. Než se mu začnou svaly rýsovat a mrskat jako vodní hadi při páření, musí být ochoten k ledasčemu. Člověk jde do posilovny, fotografové odletují na všechny strany, jak schytávají rány vytrénovaných fošen a mně se zdá, že už bude ráno. Načež přijdeš do recepce, tam ti Rozamunda říká, čau zlato, moc na mě nemluv nebo zdihnu a skapu najednou.
jdeš dál a cvičíš jako fras a potom všemu, jak se patří, rozumíš a všechno víš. Toť se ví. Doma na tebe všichni řvou, ať už jdeš konečně do práce něco dělat, což děláš. Ale máš taky svý mouchy a někdy třeba s chlapy do hospody na jedno nebo s kámoškou na víno, což tak bejvá. Načež třeba zařizuješ bejvák a je to, jako by si šel do války. Ve válce vítězí silnější a chytřejší. Ten, co má víc prachů a trochu toho uhovněného štěstíčka, to asi víš. Člověk se potom staví u Candyho v laboratoři. Zacvičí si zambo, odpráskne mezi řečí pár zombíků a jede se vesele dál. Měl bys už se sebou něco dělat, Alansone, řekl jsem. Takhle se jenom honíš po lesích, co by čarostřelec, šílený po rodičích a tvé statky jdou vniveč. Onehdá jsem tě viděl sedět na hradní Římse, jak střílíš kuší havrany a když si ukojil put, seskočil se na trampolínu a šel k obědu jako zneuznaný žrec. Jak potupné bylo, když vás vystěhovali ze zámku do čtyřpokojového bytu. Té stísněnosti náhle každý otcův prd zněl jako trouba posledního soudu a matčiny vzdychy ti napínaly poklopec. Takový byl život. Říci o hraběti Brumberkovi, že byl tonto, takový soud má všechny rysy pravdivosti. Byl též burro a svým způsobem také malvador. Jedním slovem loko. A je s podivem, že mu to nikdo zpříma neřekl do ksichtu. Postavy byl urostlé, rysů fádně pravidelných a něčím v chování připomínal prdelníka. Přestože měl náklonost po více rok ženám a lesní zvěři. Maldoror hadr, vážně. Jeho komorník Mamert Kundrát byl podivín jako jeho pán. Blondiák s potlačenými uměleckými sklony, jakousi směsící devotní pozornosti a netečné líbeznosti ve tváři. Huhňal prdelnicky jako jeho zaměstnavatel. A zde si dovolím odbočku, sice krátkou, lež s nadějnými vyhlídkami pro další čas. Vizme, která k literáti dosahují úspěchu traktáty filozofickými a teologickými a mnohdy teozofickými, jak by stály v cerku, a šelmy již oňufávaly krvelačně jejich řízy. Já však v řadě dalších volil cestu lehkovážných vyprávění ku přichrácení chvíle, je se mnohdy vleče, až přezoufal s tím mlká, by mnohé vzácné bytosti oprouštěny byly od melancholia, pokud se jí nerozhodnuli hovět. Jedná se o Mamerta. Zda mu říkat Mamert, alebo Mamrt, k čemuž svádí tuzemská výslovnost. Potom začal u hraběte Brumberka pracovat pan Valerij Dělník, syn traktora Torpedoviče. To byl fláma, panečku. Žil jako psanec v tunýlku pod železniční vlečkou, živil se bobulemi a myl se v řece, která mu přinášela dostatek lahviček se šampóny. Večer si chodíval nakoupit do vietnamské večerky třetinková pivka, která míchal s Alpou a listy divokých bylin do koktejlové podoby. Jeho long drinky byly proslulé v širokém okolí a scházeli se na ně bezdíci z lesíka za vlečkou. Vzestup Valerie Dělníka prostě nelze nazvat jinak než karbaniérou. Postavy byl podsadité rysů prostých až jakéhosi bezelstného výrazu ve tváři a i v jeho chování, stejně jako u hraběte Brunberka, byl náznak jakéhosi prdelnictví. Samozřejmě toho bylo více. Sula Mamrt nedal hraběti Brunberkovi pořádně vydechnout. Odstěhoval syna do Vídně, kde žil v opuštěné budově autosalonu poblíž Mexiko Plac. Pustnul a nechodil do školy, až se stal dalším z bezdíků, tvořících významnou část vídeňského kolorito. Co všechno ten lumpito prováděl je na delší vyprávění. Ale zpátky k panu Valeriovi Dělníkovi. Začal pracovat pro firmu v domnění, že si polepší. Doma žil v chyži a kvas měl jednou týdně.
co na plat svět jí zavolal a on se do něj vydal. Jeho idyla však brzy skončila. Firma na něj nasadila práskačku, jakousi Stanislavu Rejčkovou. Když pracovníci pořádali inzitní mikulášskou besídku, firma na ně totiž zapomněla, ani punčochu s čokoládou ji nenadělila. Práskačka vyfotila, jak pijí z jedné lahve a vysloužila si tak jidášský groš od firmy. Oslavenců firma nadělila protizákonné pokuty, aby ušetřila na výplatách a znemožnila růst materiálního blahobytu zaměstnanců. Potom si Valerie Dělníka nabrnknula skejťačka z Culíky a kavárnou. Byl totiž polygamní mormon. Zásady, které anděl Morony zapsal hořící propiskou do zlatých desek, se slily v jeho duši v divu krásný amalgám bohabojnosti a drzé lidské odvahy. Nějaký čas potom se mu zdál sen. Jmenoval se Cyrankievič a velel partě, která se chystala zdolat vrcholec a nápůrny. Všichni měli lopaty a krumpáče, pracovní křusky a reflexní overaly a jako Sisyfové se drali ledovcem vzhůru po stopách zmizelných alpinistů. Vy chudinky, hulákal dělník Cyrankievič jako posedlý. Kdo bude poslední, půjde spát bez večeře. Když se uvedení Menelajošové vyšplhali na vrcholec Velehorský, v závějích tam objevili kiosek s pivem a vůřty. Sortiment v něm prodávala paní Stanislava Rejčková. Dle symbolických zákonů snu Píst Rejčková, zmívší se po výdeji vůřtů a piv na Píst Rejčkovou. Potom zmizela zcela. To byl ale blbej sen, zamumlal pan Valerij Dělník po probuzení. To zas bude den. Pan Valerij Dělník vstal, oblékl se, nasnídal, prostě udělal fůry těch obligátních činností, kterými se z rána lidé chtějí nechtějí zaobírají, a vyšel z bytu. Pokračoval si přes park a tam potkal sofistu pana Pantáčka, který mu dal pivoňku a něco vykládal. Příjemný chlapík ten pan Pantáček, jenom kdyby tolik nemluvil, pomyslel si pan Valerij Dělník, když se rozloučili. Svým způsobem stejný jako jeho táta, starý pan táta Pantáček. Oba živí sofistika. Zdatní žvanilové se užijí v každé době. Syn bývá často horší otce, když neprožil nesnáze a nemusel začínat znovu na svém údělu. Když přišel pan Valery Dělník do práce, pozdravil vrátného a dal mu bonboniéru a lahvičku francouzského koňaku z vící demižonu, aby se jí zapamatoval. Takzvané všimné bylo v práci zvykem, nepsaným v pracovních deskách, tradujících se od příchodu kmene na území. Převlekl se do růžových montérek, orazil si příchod a šel si sednout do kantýny. Nebyla to ale ledaseká kantýna. Ze stropů kapalo kafe, v koších byly naskládané pyramidy koláčů a salámů a v kbelících kvasily saláty všech druhů, co si lze pomyslet. Pan Valerij Dělník tam chvíli okouněl, jestli mu z toho něco nekápne, a potom se šel podívat za čarodějnicí. Pracovna čarodějnice se temněla na konci stoupajícího točitého schodiště za kantýnou. Bylo třeba opatrně projít kolem skladu, kde praskala prkna v podlaze, vzít za držadlo, ulomit ho, plivnout do zámku a kopnout patou do dveří, jinak čarodějnice zmizela ze své pracovny a působila petentovi nežádané blaho. Podniková čarodějnice byla taková hajtra s nosem jako zobák perličky, které se chovají na strašení kolem jdoucích psů, a podobně i skřehotala, na tož myslela. Bylo třeba jí sypat žertvy zrní, aby člověka vyslechla. Z huby jí smrdělo jako z dechlině. Pan Valerij Dělník chtěl vědět, proč usnul pan profesor.
Pan profesor usnul, protože mu cestu skřížil pan Irvín Matějásek, odpověděla čarodějnice. Kdo je to? Zeptal se pan Valerij Dělník. Pan Irvín Matějásek je irský pan Kořala, který uvíznul v Čechách. Zachutnalo mu tamní pivo a tuzemský rum, takže se nechal adoptovat paní hostinskou Matějáskovou a přijal její rodné jméno. Povila mu později robě, takže se mu stal panem otcem i panem bratrem zároveň ve stavu incestním. Nejčastěji si vychutnával pivo s panem Zdenomyšlenkou, který bydlel v bytě nad hostincem a na pivo chodil v pantoflích. Jednoho dne se domluvili pan Myšlenka s panem Matějáskem, že uspí pana profesora. Jmenoval se Farma. Nu, a tenhle profesor, pan Farma, chodil do hostince na polévku a sodovku, protože byl abstinent. Někdy tam chodila i jeho paní, což byla paní Šlapka, od hlavního nádraží a vyznala se jenom v něčem, v penisech. Pan profesor jí koupil od jeho pana pasáka za 20 000 korun, ona mu zahřívala lůžko a doprovázala ji na veřejnosti. Její bratr Animír ním chodil v pondělí a pátek uklízet a smíčit, křapík jeden. Pan profesor chtěl totiž být panem sultánem, proto si zakoupil paní konkubínu. Obvykle obědval dlouho před polednem. Jakmile začali v hostinské kuchyni vařit. Nu, obědval. Těžko se tomu jeho nimrání dá říct obědvání. Pořád kroužil v talíři lišící a všelijaký potřásal, foukal do ní, vyléval jí do talíře, zase nabíral, až už byla polévka dávno vychladla. Každý soudný člověk by mu tu jeho polévku vylil na hlavu, aby se probral a nedělal s jídlem takové uchylné kejkle. Ale co tam ta paní? Přerušil pan Valerij Dělník, čarodějčin, monolog. O tý bych mohla vyprávět až do příštího rána, vyhrkla čarodějnice. Co byste chtěl vědět? Panečku, tam měla svatbiček. Ukázala na věšteckou křišťálovou lebku. Když se na ní pan Valerij Dělník podíval, spatřil podivný výjev. V hloubi křišťálu se začala převalovat černá mlha, v ní se blikavě rozsvěcela světýlka, poutající pozornost a vtahující do nitra příšerného talismanu. Spatřil temnou městskou třídu, po které se talácel jeho utlačitel, pan Cholévko. Z drze prdelnické držky mu trčelo levné cigáro, žhnoucí a smrdící jako mokrý pes. Co to hulí za tabák? Pomyslel si, to je snad ta vykuřování parníků. Zároveň věděl, že pan Cholévko nemůže domů, protože mu manželka, paní Cholévková, zavařila dveře elektrickou jiskrou. Pan Cholévko se poté přidal k početné armádě bezdíků, tvořících nedílnou součást koloritu metropole. Trochu zešílel, meteorologické úkazy mu zhrůznily vizáž do podoby přírodního útvaru a dosáhnul míru v srdci svém. Pan Valerij Dělní však pochopil, že svět je nic a proto musíme celý život bojovat se smutkem ze samoty v něm, než se božská jiskra duše vrátí ke svému prazdroji. Co však Alanson, syn Trimegardův, jaká další sudba vedla jeho kroky? Měl se za jistých okolností setkat s hrabětem Vandrášim a dokončit úkol trochu záhadný, trochu tajemný, stanovený orákulem. Synu Trimegardův, pravil mu před usnutím naléhavě mysteriózní hlas. Ráno brzo vstaň a vydej se tramvají na periferii k rybníkům Košetické zvaným.
Tam uzříš plouť labuť jakby stříbrnou, která bude mít na slunci barvu popele a v zobáku snítku olivy. Svlékni se do plavek a vydej se za ní. Přivede tě do rákosového města, kde žijí samé labutě v skrytu před lidskými zraky. Z nich si jednu vyber a ona bude tvou chotí. Dej ale pozor, by to labuťák nebyl. Do roka ti labutí choť, pověd Cerušku a synáčka. Alanson se zděsil. Má žít z labutí a pářit se s tí v bahně jako pravěká kreatura? Tak žalostné stvoření svět nespatřil drahný čas, jako zoofilitu Alansona shlédnul ve výzvě mytické. Byl příliš dobrý pro tento svět a onen jej dosud nevolal. I proto se pan Cholévko rozvedl a se synem odstěhoval od paní Cholévkové na idylickou samotu. Pěstovali mrkev a brambory, mladý Cholévko se oženil a měl s paní mladší Cholévkou malé Cholévko, takže idyla tím pádem vzala za své na to tata. Obvykle se manželé Cholévkovi současně probouzili při rozenění s nutkavou potřebou sraní. Kdo vyběhl z postele první, měl pré. Někdy se shodli ještě se starým Cholévkou a tehdy brouzali přecíní v nočních košilích a pantoflích jako duchové předků, zatímco venku ptactvo vítalo nový den. Manželé musí, zatímco milenci chtějí. Co s vámi dál, prdelníce a prdelníce? Cholévkovi vám nejsou dost dobří, ani hrabě Brunberg s Mabrdem, traktor Torpedovič, Valery Dělník, pantáčci Alansona Trimegard, ty všichni jsou vám šumák a ještě se ptáte, proč nikdo nenapíše o vás. Přitom to byli podivňáci, kterým kdysi patřil svět. Tak já vám prozradím důvod. Protože vás nic nezajímá, všechno je vám fuk, a nikoho to vaše pinožení z toho důvodu nebere za osrdí. Nuže, pravil jsem sobě v duchu. Co nyní učiní s těmi Trimegardy? Zanítíš je anebo vymáčneš jako beďary? Přijal jsem řešetlákové zasvěcení pod kouzelnou líchou mystagogů a šel si dál vlastní cestou. Starému panu Cholévkovi lidé tež říkali Mauren z Arábie, protože měl churavá játra i žlučník a z nedostatku pigmentu zežloutl a zbodrali mu oči. Došel jsem k jeho chýši, kde právě na dvorečku piloval klacky rašplí. Vyráběl si křeslo k televizi. Splétal proutím klackový do neforemného chumlu, potom přes něj hodil deku a skočil na něj. V hromadě zapraštělo a pomalu se slehla. Starý pan Cholévko se vrtěl, dokud se hromada nevytvarovala pod jeho tělem, potom vstal, odběhl kamsi a vrátil se s televizí, postavil ji na trávník, zapnul ji a usnul. Díval jsem se na toho mystagoga, viděl jsem i mladého pana Cholévko, jak se zapálenou pochodní zažrul klackovaté křeslo se spícím otcem, neb ten jej kdysi v zlobném vzepětí zatratil do prdele horoucí. Kýděs, která mátožina se zjevila mladému panu Cholévkovi před otcovraždou? Pro pana Valerie Dělníka byl takový stav již více nesnesitelným. Koupil firmu, ve které byl zaměstnancem, radikálně si zvýšil plat a osobní ohodnocení, že se ani členové ředitelství neměli tak fajn, jak on, a nastal progres. Ke cti příběhu budiž řečeno, že se obzory zdály rozsáhlé pouze jemu. Ostatní lidé pro něj byli samozřejmě něco jako hodiny a měl dojem, že si tyká z věčností. Psychiatrie nazývá takový jev klamem stího mamu. Možná byste rádi věděli, jak to všechno pokračovalo. V tom případě budete moc překvapení, protože mladá i stará Cholévková byly také mořské čarodějnice. Každé správné vyprávění má charakterizovat solidním způsobem postavy, ale aktéry děje.
Nu, a čeho si mužský nejdříve všimne na ženě? Prsou. Tak zrovna prsa ty dvě morské čarodějnice neměly zrovna extra. Tak už to u čarodějnic chodí. Když čarují, ztrácejí všechno mlunou půvabu. Venkoncem vypadaly děsně. Doufám tedy, že se vám zamlouvá můj popis filmu, jak jsem ho stihnul zapsat v přestávce mezi projekcemi. Původně jsem ho chtěl vidět celý, ale Fanťa říkal, že to je ztráta času, že si pustíme sestřih a měl pravdu. Tak bych měl poslat hudbu, ta byla taky fajn. Byly tam činely a syntetizér vyluzoval takové hrůzostrašné zvuky, jako když si otevřete ledničku a v ní jsou jenom prázdné flašky, pár snílých banánů, plesnivé brambory a v koutě se krčí nějaké zvířátko dlouhé jako prst s ušima jako linecké preslíky, trčícím frňáčkem, zubatou chlebárničkou a piští. Tak vidíte, že to jde. Snesete ještě něco? Jo, ne? Jestli ne, tak já už to můžu. Ale máme ještě chvilku času, ne? Prosím? Jo. To je parafráze starého kleského mýtu Tristana Izolda. Tristan a Izolepa. Jeden kecíř syna měl a jmenoval se Bimbo. AMCTHC a jmenoval se Bimbo. O těchto jiných věcech vyprávěl pan Merkurián Čistič. Zaparkoval svůj hnojolet u chodníku, přišel do lokálu, odložil na věšák svůj roztřepený klobouk, objednal si pivo a rozhlížel se vůkol. Venku se honil vichr, bral plechy z ohrad a bylo jasné, že zima už má na mále. Protože přibyl do města z rána, ještě nestačil sníst své paštiky, chystal se na něco většího a tak jenom seděl, pil a koukal. Aby zachránil svůj život, ženám obvykle lhal. Před nedávnem parlament opětovně povolil kouření v hospodách a tak si chutina spal dýmku svojí oblíbenou zámořskou tabákovou směsí. Voněla, jak dým ohně z modřínových polen v sauně. Byl znaven, proč si objednal vyhlasnou domorodeckou polévku. Slupácký boršč. Tuto stravu bylo možno požívat v polévkovém skupenství. Dala se však užít též co by pomazánka, neb kompot, ano brzy v domácnostech kutilové užívali co rychle schnoucí lepidlo na odchýpnuté podrážky. Taktéž jako kytovací hmotu do škvír a v minulosti slupáckým borščem podnikavci úspěšně poháněli parní tkalcovské stroje. Tehdy před lety odcházel z domova na světoběžnickou dráhu, co rozjásaný mládenec. V Izraeli obřezali, v Kongu potetovali, v Paraguaji ozdobili dekorativními řezy, v Egyptě málem oženili s nevěstou zahlenou od hlavy k patě v hávech, na Papuji Nové Gvineji mu do rtů, bolců a do uší vložili netopíří kůstky s krumplováním a filigrány, v Kalifornii mu implantovali nad obočí 4 démonské rohy, takže ji při návratu do rodné obce nepoznali ani vlastní rodiče. Byl již zcela odosobněn. Pokud se vydal z malé strany do Prahy, říkal jít do města. Pokud hodlal přijít některý z mostů přes Vltavu, říkal jít přes řeku. Jakoby reálie ztratili svá jména, stanouši se obecninami a on rozplynul se v nelidskost. Loknul si piva, vtáhnul loušek dýmu a se zájmem usínajícího tygra pozoroval čerstvě přišečí dámu neurčitého věku. Čtenářovi
čtenářovi postačí, když naznačím, že její věkový meridián měl rozsah mezi 17 až 70 lety. Vyšla si jenom tak. Kymá zcela se ulicí jako stožár v bouři a její nymfí tvář dokonale tajila věk. Ona zachovala patrona, vdova Megera Gumárníková. Usedla podlně v lenožce, rozhlédla se po lokále policejním zrakem, zda tam se zná vrstevníky, a když mezi hučícími hlavami žádného neobjevila, začala přemítat. Takový život ke každé vysloužilé světlici bezesporu patří. Mnohokrát se pobloudila, bláznů si nadělala, neměla nikde stání ani spočinutí. Očekávala také, že ji všichni budou milovat, sama však neposkytla jediného smítka. Pokud jí někdo v hovoru naznačil, že by mohla přestat řádit, okamžitě se pustila do kritiky veřejných poměrů s tím, že zůstala tatáž a možná ještě horší. Pokud to však nebylo zamýšleno jako zlepšení, její city už nikoho neoslnily. Číšník Vlodos Klodovsky z Rýmařova jí přinesl pivo a pustil televizi na stěně. Pořad uvedl Drašar, kterého nezvolili prezidentem, a tak se uchytil jako hlasatel non-stop artového programu. Obrazovka se barevně rozblekla ohňostrojem a než se kdo nadál, táhnuli přes ní titulky balady Trestan a Izolepa. Příběhy lásky mají rozmanitý průběh. Někdy se dějí takovým fofrem, že si musíte držet klobouky, aby vám neodletěly. Jindy jsou rozvláčné a s odbočkami jako víkendový nákup v supermarketu a stylové, jak děti dožívají životy svých rodičů, kteří měli nakročeno a doba je zkrouhla a potom zas přišli ti druzí. Co však museli zažít pro lásku Trestan a Izolepa, nad tím oněmíte a slzy zalijí vaše zraky, jak byste krájeli cibuli do cisterny guláše. Možná už cítíte přibudlé závany nedopitých krabic, mizející zmrzlinu vpitou do prachu cest, navždycky s Bohem při odjezdu na Intr a již nikdy návrat na rozvrzanou lávku přes potok v parku a po celý podvečerního vánku, jak čechral kadeře Trestanovi a Izolepě a splétal je v jeden pramen při posledním obejmutí. O, zazní pěvče hlasem nebývalým, hlasem vtíravým o fiktivním páru dob zdejších. Trestan se zrodil z ženy svobodné, Bárišny Blanšíry, co byla sestrou moci pána Mraka. Její starý se vydal na dlouhodobou brigádu na Slovensko, odkud emigroval do Rakouska. Tam se ale v Treskirchenu dlouho nepozdržel a vydal se dál, do Kapska na jihu Afriky, a tam v zátoce mušlí založil komisi pravdy, lásky a dobra. Do světa však vypustil fámy, že zemřel a byl zde úředně prohlášen za mrtvého. Když se to dozvěděla Blanšíra, porodila Trestana, zemřela žalem a byla pohřebena s podstavy na návrší s krásným výhledem pro všechny, s parkem, dětským hřištěm a výletní hospodou i s meníčkem pro vegany v denní nabídce. Jednou se otce Bimbo ptal, proč mě říkáš Bimbo, RC, ABC, říkej mi radši Bilbo. Trestan osvojil Kakulín, osobní šofér Blanšíry, a vychoval jej co vlastního. Když dorůstal, zamlčel mu jeho původ a Trestan proto vyrůstal v domnění, že jeho máti slove Kakulínová. Když dospěl, šel na brigádu dělat poslíčka. Vozil na mopedu depeše a balíky do čistírny a všichni mimo děk očekávali, že se jednoho fádního dne ožení do baráčku v Senovrtech, bude mít spoustu dětí a bude poslouchat, když už ho ty vylomeniny přešly. Vydělával pěkně, tak si mohl pořídit lecos, třeba z brambůrky a friťák, varnou konvici nebo remosku minorku na bezdotykové pečení 220 V 1200 W. No,
Cítil se někdy jako zrzivělá lokomotiva, šachový kůň anebo policajt v době osobního volna. Žil své problémy, kterým nikdo nikdy neporozumí. Ale to se mělo změnit. Trestan se totiž jednoho dne ztratil. Mrakovi Špehového našli až po letech. Žil pod jinou identitou a chvíli zapíral, ale když porovnali otisky prstů, dohrál a přiznal se. Přitom neměl nic na svědomí, chtěl jenom prostě jenom žít po svém, vyvrci se obvyklému údělu životí. Očekávali od něj, že se bude kát, že bude hledět vyplašeným srnčím pohledem dopadeného ženicha. Ukazovali mu fotky manželek, odhady věn, kariérní tabulky. Nic z toho s Trestanem nehnulo, jenom zarytě mlčel. Vážně uvažoval nad tím, že se nechá nalít na vojnu, protiletecké obraně na druhý konec světa, anebo se dá zavřít do pakárny na uzavřené oddělení, ale nikdo s ním nebude orat. Špehové Trestana však ukonejšili, že nebudou jednat proti jeho zájmům a nehodlají jej do ničeho nutit. Měli pro něj pouze takový šeftík, vládce pekel. Jeho strýc, Mrak, se hodal ženit s krásnou Izolepou. A Trestan měl zjistit, o jakou osobu se jedná, případně ji k Mrakovi dovést. Především vyzvěte, hej, hej, ropotámo, arrivederci, pravili Trestanovi Špehířovi. S kým se Izolepa stýká, s kým spí a čím se živí, případně i majetkové poměry. Znáte jistě, že se některé ženy nechají snadno majetkem oslnit a když jsou jí skrotlé, dejí se utáhnout na pavučině. A proto zde ještě pro vás jistý obnos, přezkoumání pekuniárních spádů Izolepy, abychom získali celistý profil osobnosti. Co je Izolepa zač, zjistil Trestan v celku snadno. Poptal se v nonstopu, v kiosku před tratí, babiček ve frontě a hned měl obrázek hotov. Izolepa chodila s kolegou ze sousedního podniku, se kterým se náhodou potkala ve výčepu, kde si k ní přisedl s dotazem, zdali mu může připálit Špeka. Že má hezkou frizuru a že jí sluší. Její otec byl halíčský cikán, byla už jednou vdaná, aktivistka charity, stýká se s outsidery, solitéry a závadovou nonkonformní mládeží v rozmezí 17 až 79 let věku. V podstatě s juniory až seniory. Ani čtvrtou vysokou školu nedokončila, mezi její koníčky patří turistika, cyklistika, výstava mokřadů a rekultivace výsypek. Starousek Bilbovi obrátil a v hubě držel Gingo, BC, MFC, v hubě žvejkal Gingo. Když Trestan předal Špehům svodku, střihli si, kdo jí odešle. Každý se bál o rodinu a Mrakovu odvetu. Jejich handrkování Trestana znechutilo natolik, že hlášení poslal po svém holubovi. Za týden holub donesl Mrakovu odpověď. Ať tedy Izolepu přivezou, že mu královská rada nutí nějakou nomenklaturu, kterou on ze zásady nechce. Trestan z toho pochopil, že musí kontaktovat Izolepu a jako kecalý Mrakovi namluvit, případně trochu zakorumpovat okolí, ano i ji, krásnou Izolepu, nejkrásnější z žen. Kdo ví, k čemu tahle smyšlenka dobrá? Člověk se řídí radami lékařů, nepije, nekouří, cvičí a jí jen takzvané zdravé potraviny a do roka je v rakvi. A kdo žije, jak může, nedělá si starosti, ve spokojenosti též dožije. Tak se stalo i Trestanovi. Když scháněl Izolepu, válčil na webu s hrozným obrem Humbertem, zabijákem kostlivců, a zvítězil. V tom turnaji na něj pršely dary božské i pozemské a krásná Izolepa se do Trestana zamilovala, že švestky rozkvetly, ač žval podzim a pivo i víno tekly proudem zemi do tolebů.
On však byl neoblomný jak nejpevnější tvrz a Izolepiny city odmítal vzít na vědomí. Měl na paměti, že jest vyvolenou mrakovou, tak byl odán svému pohlavárovi. Jinak byl v pohodě jako brazilský jazzman. Izolepa chodívala za Trestanem do azylového domu a brala se i na noc do bytu. Měl tam v alkovně rozestlaný molitan a před usnutím si drolil do tabatěrky vajglovinu, co nazbíral přes den. Bezdíci si ho toho roku zvolili přímo volbou za svého prezidenta, dali mu prošoupanou čamaru, co by slavnostní oděv úřední, a on se nosil jako pštros jejich prezident. Špačku měl plné kapsy, papírky fasoval v trafice u Jeronýma, každé ráno měl za dveřmi krabičáček k snídani a tramvajová limuzína jej dovezla rovnou před nádražní halu do úřadovny na lavičkách v parku. Přes den oběhnul popelníky, odpoledne mu dcery přinesli bagetu a něco k pití, potom šel do aziláku, večer se ho zvedla Izolepa krásně zrekreovaného a ráno zase nanovu do úřadu. Trestanovou předností byl jeho původ. Byl bastard, a ne pankard. A ti, jak známo z pohádek i novinových recenzí, dokáží všechno nejlíp. Ke své smůle však se v posledku ožení, začnou chodit do práce a přednášet veřejnosti o svých životních úspěších. Jen ti nejlepší borci si udrží nivo natrvalo. Jednoho dne přišly Vánoce a Trestan byl rozhodnut přednést veřejnosti slavný proslov. Nejprve však musel splnit kouzelné úkoly. Ozdobit libanonské cedry, připravit pokrm nesmrtelnosti z kyperského kapra, uplést nerozpletitelný cop z těsta, co by nekonečný uzel, načesat cukrové ovoce citrusů, nalít raradský nápoj štěstí a dlouhověkosti, zadýmit bylinou míru a po hostině vstoupit do chrámu vistických snů pro příští rok a souložit s veleknězem. Pak Bimbovi odvětil, držím v hubě bongo, MC, PVC, a držel v hubě bongo. K Trestanově smůle mu však byla úředně přidělena divadelní kritička, která měla dohlédnout na důstojný průběh vánočních oslav. I když byla notně zmatená, její stav nebránil nijak, aby po premiérách rozvážela vlastním automobilem rozjařené herce do nočních podniků, respektive dobu. Na představení chodila již s připravenou ideou, jak má inscenace vyznít do ztracena ech myslí publika. Čemuž nešlo zabránit. Kde se blísnul její lorňon a fonologické naslouchadlo zbrinirované mosazy, bylo lze očekávat mlčení pouště. Pod její taktovkou se oslavy zvrtoly v kratičkou deklamaci animírek, kde každý přítomný nafasoval 2-3 bagety a sportovní ponožky na další cestu bezdomovým. Bylo jisté, že s takovým posvěcením azylanty žádná konjunktura nečeká. Ona, která věčně těkala mezi pracovištěm a pracovnou, si na dozoru dala záležet. Stavila tehdy dřevostavbu mladým, jak se v slámovrtech říká, což pro ní znamenalo zápřah 24 hodin denně. Výsledek však stál za to. A vyjma rachotu, který působili na plechové střeše dešťové kapky a kroupy domku, nešlo nic vytknout. Domorodcům již dávno slezly vlasy z kyselých dešťů, ale ona v koupací čepici stála na staveništi jako vojvoda, jemuž se kule zázračně uprostřed bitevní vřavy vyhýbají pravým úhlem. Její expanze do prostoru byly rané, podobně jako raní moč, raní káva, raní ptáče a podobně. V zemi tedy vládulo několik mocných zemanů. Ridr, Albrecht, Krachoň, Mesko, Umholt, Kaufrand, Bunger a v neposlední řadě Mrako. Bojovali mezi sebou o zákazníky systémem různých akcí, výprodejů a slev, až zrak přecházel z té zotavené bejvalek. Tito mocní vládcové se dávali vypodobnit na obrovských panů,
jak drží míchačku, krají vepřový bok a zavdávají si z pět lahvinky piva, anebo jak se s rodinou právě pouští do horokvasů na jedoucích kolech uprostřed bujaře kvetoucí přírody. Znalcům nebylo třeba tyto figury ovšem představovat. Vyznali se v jejich pozách a gestech a měli obdiv a lásku všech. Trestan k ním chodíval, těmto mocným žrecům, a nakupoval u nich potraviny, ku příkladu chléb a trvanlivé uzeniny. Co pak je toto za špekvůřtík? Obvykle se ptával kněžky uzenářky. To tě čabanská klobáska, měkoučká, povaříte ji a změkne, a když ji pokoušete, změkne ještě více. Přikousnete chléb a budete prosycen. Vece ona tazatelovi a tiše něžně říjne. To byla jiná žranice než pouhé holuby. Trestan byl vážně idiot. Celý život neopustil ulici, ve které přišel na svět, a zmítal se závistí, kdykoliv se mu dařilo. A stejná místa jej viděla běhat v trenkách s laclem po pískovišti, chodit do tanečních, šinout se ke svatbě, do dílny, a Boh dá, že ji budu spatřovat, i jak se byla oholit, co je penzista pod parou, a jednou ho uvidí, jak odjíždí jednou provždy na katafalku černou sanitkou. Ptáte se, jak je to možné, a já vám odpovím. Vědci odhalili, že smrt neexistuje, a všichni jsme jedno, že tedy Trestan je ten i onen, natož i Zolepa. Rozlišování lidí tím ztratilo smysl a všechny příběhy se slily v jeden. Nebylo už oč usilovat. Lze o Trestanovi říci, že nic po celý život nezažil. Nepotkala ho jediná výzva. Žil jako svůj konstrukt i modelář a jednou tak skončí. Jeho choť mu byla sekretářem, sekretem i sekretářkou a tvořili spolu nejskorumpovanější spolek, jakým dějiny obdařilo lidstvo. Jejich průdušky obývaly kolonie bakterií, které se obvykle vyskytují na zcela jiných místech. Ve snu totiž létal tam, kam ještě lidská noha nevkročila. Tím lebongem, krucinál, rozbiju teď mango, NC a NC, bongem rozbil mango. Přednedávnem se takto dostal do městečka Fart v jižní Indii na břehu mořském. Pronajal si domek pod palmami a zapálil brko, protože neměl na cigára. Opojný pocit štěstí a svobody mu nedal té noci usnout a tak celý sen probděl. Člověk si v duchu říká, co je to za drzou prdelnickou díru, že se takhle roztahuje ve snách po světě a pokoje nedá. Rumařina, to je úděl i víra, kurva, jinak se to říct nedá. Pil nějaké tamní domorodé kořalky z kvašených šťáv papájí, ředěných kokosovým syrupem, a říkal tomu, dovolená u moře. Někdy si připadá jako mrtvý SSák ze Sázavy, co když si skočil z útesu do tůně a trefil si hlavou do balvanu. Jeho tělo unášel kalný prout až k peřejím, kde se zaklínilo mezi větvemi na dně. Tam jej objevil štikař, který si vyšel z rana pod proudy na čekanou na kajmana našich vod. Proč vlastně máme být mladí, krásní, úspěšní, bohatí? Ptal se sám sebe při pohledu na soumračné moře. Mladí jistě, protože jsme nejistí, neskušení a pílíme za každou novinkou bez výběru. Krásní, protože jsme zahledění do sebe a nevnímáme okolní dění. Úspěšní, abychom si nekladli otázky a nevnímali rozpornost existence. Bohatí, bychom lpěli na povrchnosti a neusilovali o podstatu. Měl s tím problém. V rodině se všichni podobali nasoleným rajčatům, stejně v názorech i ve vizáži, což pro ně znamenalo jak zjednodušení, tak zploštění života. Ale jim to nevadilo. Sám chodíval na trh s košíkem přes loket jako rozmarná koborná, vybíral sýrce, zeleninu a ryby a potom kuchtil rodině dle receptů krmě. Někdy si zaběhnul do jídelny Fofřík and Company,
nalil do sebe koflík dálně východní polévky pfuj a zase běžel dál. Jeho kamarád Merlot, uklízeč z Pekingu, mu vyprávěl otřesné příběhy z čínských operačních sálů a pitaven a společně se dívali na polanského film Lolita. Každému je jasno, že Trestanovi se jeho živoření zajídalo. Doufal stále svůj slavný comeback a netušil, že již obsažen v jeho nekončícím pádu k zániku. Když si Trestan šel na šrotoviště koupit rám na kolo, že si z něj sestaví závratný velocipet, jeho zrak utkvěl na činkách. Protože u sebe měl pouhých 10 korun, zakoupil rám a činky si u šrotaře zarezervoval. Když se asi po týdnu pro činky zastavil, šrotař mu z lítostí oznámil, že je zrovna toho rána vyhodil do šrotu. Byla to hromada rezavých předmětů, velká asi jako 5-patrový činžák. Šrotař, vydat Trestanovo zklamání, mu nabídl, že činky najde a po necelé hodině lopocení s rourami, podvozky a barely matic je skutečně našel, až jde si u dna, kam propadly. Dal mu je zdarma jako pozornost podniku věrnému zákazníkovi a již druhý den s nimi Trestan začal vymýšlet rekondiční sestavu a obratem spustil trénink. Protože činky byly lehké, splnil denní penzum celkem rychle. Bilbovi mango chutnalo, tak zatancoval mambo, PC, BKC, vykrucoval jen mambo. To však Izolepa. V dívčím věku skládala básně na důkaz gramotnosti estetického myšlení a v snaze dosít si skvělé duše. Po 20 ale s básním sekla. Došla na rozcestí, kde mohla zvolit mezi nesnázemi umění a pohodlím domácnosti. Rázem dala vzdorné mysli vale a přikročila k plotně a kanclu, takže ani nepocítila, jaký zadek stěžkl běžným životem. Když Bilbo Mambo dotančil, tak si šel zahrát bingo, UPC, KRC, celou noc hrál bingo. Později, když již vstoupil do vlaku dějin, chtěl být uváděn v příručkách pro děti a mládež, případně letopisech jako vyvolenec nutnosti, otec národa, lékař umírajících, znalec osudů, režisér společnosti, vrchní geomant a věštec, rádce učitelů, Jupiter vládců a filozof mudrců. Když se ve vlaku dějin usadil, atmosféra značně zhoustla. Byla dusná, plná prdů a výparů z prochlastaných chřtánů, takže klimatizace navozovala iluze vysokohorské procházky jenom spola. Potom, co povoz dojel na zastávku, čekala i při vystupování další férie. Byly tam všechny alabastrové holubičky, vyloupnuté jako mandle ze slupky i se svými hloubátky. Stranou však stály jiné figury vzácných přísvitů aur, k ním jeho srdce pílilo, jak pučící rostlina ke slunci. Jeho cestovatelská vášeň neznala mezí. Toť se ví, že lidé nezapomínají a všude chleba o dvou kůrkách, ale tehdy mu elán podnítil ducha, že se mu zazdálo, jak by jitra kynula novým zítřkům. Kdyby tehdy více naslouchal bájným starcům a stařenám, zvěděl by, že svět se nezměnil. Zde však zdá se, právě když jeho psychohygienické rady nabíraly na kadenci, byla četba přerušena. Hnojolet zabrzil před starou žrádelnou a Trestan byl u cíle. Vystoupil a zaposlouchal se do amplionem linoucí se písně Josky Bílého, lidového pěvce a schovance Himlicova, jenž pro něj připravoval taneční písně předškoláků by publiku náležitě pošimral nervy. Trestan však bez dalšího rozumování o Himlicově a o zpěváčcích rázně vstoupil do staré žrádelny, posadil se ke stolu a objednal si bravurně pivo, jak se za ta léta pivaření naučil. U stolu s ním seděl pan Merkurián Čistič a u stůl dál vedle
Megera Gumárníková. Oba zírali jako fascinovaní na televizi, kde právě běžel tragický romantický seriál o zamilované dvojici a jejich protivenství s titulem Mrcasín a Pikoleta. Pan Merkurián Čistič se stále zvyšujícím se úžasem sledoval, že v telenovele se děje jeho vlastní příběh. I on, stejně jako dávný Mrcasín, zažíval příkoří od manželky Pikolety, bití a hlad a týrání, utíkal z domova do stemněných ulic a zešeřelých restaurantů, kde se stejně trpícími prožíval katarze svobody a volní jejich duchové mohli se zas rozletět vstříc ideálům. I on mýval hlad a konejšil je douškem piva nebo dýmem doutníku, případně cigarety a studenou kuchyní. I on hojil si šrámy na duši, sáhodlouhými disputacemi s druhy a muzicírováním jako bohoslužbu můzám a maně si vzpomněl, jak jeho hydra zpočátku mluvívala s rozkošným, cvrlikavým, bručivým ráčkováním spokojené medvědice, které se změnilo časem v klokotání nenamazané ráčny se záští a kadencí mučícího nástroje. Vybrané krmě, jimiž jej častovala na míšinském servisu, změnily se v šlichty z korítka. Její pohlaví zpočátku bylo růží šunkovou, změnilo se však v tlamu pouštního červa, do níž, když upadl, zmítal se svíran klepet jejich končetin reflexivními pohyby, vyždímaný jako citrón. I písně Himlicovi zazněly. Ty rafinovně adaptované popěvky předškoláků k ohlupení stárnoucího publika by hojně platilo dojato svým vlastním dětstvím až k slzám. K úžasu Merkuriána Čističe byl přítomen též kočebrák Protýl. Otec Mileny Samsové, proslulé kočebračky a podobní prodejkyně spotřební elektroniky a nekonečných hrnců. Její choť, exekutor ve výslužbě doktor Mařes, byl přítomen též a pilně si činil poznámky, by její choť v zášti nezepsula, že se v hospodě fláká. Sebou měl čtyři pomocníky. Lumperta, Bumberta, Rumberta a Šumperta. Čtyři oddané psy, věrné a lačné kořisti. Lumpert měl čich na spotřební elektroniku. Bumbert vyčenichal každý příjem a sociální dávku, včetně mateřských a důchodů. Rumbert byl specialista na nemovitosti a Šumpert zvětřil všechny kovy, šperky a veteš. Kdo jim chtěl uniknout, musel sebou tát sáček s pepřem a paprikou a sypat do stop, aby jim zmátl čich. Maně se mohlo zdát, že Protýlovi vládne nelidská bezútěsnost velehor, jakási obludnost geologického útvaru, jenž ožívá teprve při pozorném pohledu mikroskopem, a ne tubusem teleskopu, jak se to vezme. Člověk ovšem cítil nutkání při setkání s ním hledět do dalekohledu obráceně, když už ho nemohl vzdálit fyzicky. A jestli neumřel, sedí tam dodnes. Jeho vousy vlály v průvanu jako chaluhy v mořském proudu a nebylo, kdo by jej vytrhnul z hibernované exekutorské existence. Chtěl se mstít, ale neměl komu. Chtěl zabavovat, ale nebylo co. Chtěl žít, ale nebylo proč. Všechny jeho exekuce se rozpadly v zmar a zbylo jen pár vzpomínek. Vydržíte to ještě? Mám tady ještě jednu takovou... Ne, tady je to diktát. To nejsou ani tak kapitoly, jako spíš povídky. Ale možná je to, oni jsou tak občas trošku spjatý. Několika postavami i tím chaotickým duchem.
Já můžu ještě jednu povídku a můžem pak besedovat ještě, no, jak dlouho chcete. Jo. Top ten? Bojíte se, jestli chcete, tak chcete půjčit nějaký talisman? Ale nějak jste ani neprořídli, se mi zdá. Jste pořád hustý tady. Tak jednu povídečku, jo, když už jsem, já jsem vážil cestu až z Jeseníku, takže uznejte. Dvě, čili jeden list. Dobře. Tak to je na diplom. Jo. Kolešovské lajny, aneb jak šel Honza do světa. Ještě nedávno mezi lidmi frčeli kotouče, ale i ty už zmizely, ať se zdálo, že s námi zůstanou na věky. Odkutáleli se a v naší kultuře ušatých pohárů teďka frčí lajny. Proslulé jsou lajny kamenné, balvanité, z časů našich předků. Nejvíce jí v kopci mezi Auněticemi a Kolešovicemi, kde podle nich lítají drony. K tomu místu se váže mnohé tajemství a je opředeno záhadami. Někdy se tam nacházejí prázdné láhve od alkoholických nápojů a proslýchá se, že si tam chodívají muži odpočinout od ženských, pokud se na ně příliš otevíraly držky. Tahle tradice se udržuje už po staletí a možná již od příchodu bojů do zdejších krajů. Ač otáhnuli dál, povědomí zůstalo a doslova se vpilo do hlíny té rodné prsti zbrocené krví, potem a močí, flusanci a spermaty. Dříve vládnuly společenské snahy, by se člověk stával čímsi lepším. Nyní však postačuje nezvedat jej po pádu. Je však možné, že kolešovské lajny vystavil rebelantský disent jako výraz odporu a popření legendárního Koleše, jména obvykle překládaného jako ten, který má rád kola. I to je možné. Tak láska končí v prérii uprostřed kamenných řad v umlčeném souznění. Bojové do Tuzemska přitáhnuli z Balkánu a jen co přišli, usadili se v družném kruhu v hospodských místech, později zastřešených, obezděných a vybavených pivními pípami. Na těch místech nacházejí se dosud jejich potomkové a setrvávají v bodré a bujné zábavě své dosud. Kdyby jenom to, už tak by toho bylo dost. Krom kolešovských lajn se v obci Kolešově vyskytují ještě další pamětihodnosti. Sice jsou kalibru jiného než ze Sahary nebo Grónska, jak je naši cestovatelé prošli pospátku v žabkách, v hadraplánu nebo na monocyklu pro číšníky, ale taky ujdou. Třeba pan Másilník, který nosí na hlavě buřinku od rána do večera, přičemž ji nesundá z hlavy ani při jídle. Nebo pan Jouda, který byl až v Hamburku a viděl tam zámořské lodě větší než dům. A nebo praky. O tom je zbytečné cokoliv povídat. I jeho Češi se svojí rázovitou povahou bez opory v realitě by užasli, co za záhady se v krajích Chmelnic skrývá. Nebo filozof Bandy, který tam trávil každý únor, aby měl na dosah metropoly a zároveň se cítil jako ve vyhnanství. Také tam pobýval jednoho rána editor proslulý Ruden Krompáč, když ho tam vyhodil průvočí z vlaku cela ožralého. Případně Markalous, co si odseděl za znásilnění masného pštrosa 4,5 roku a nechal si narůst bíbra jako jeden zpěvák Beatu. Ještě na smrtelné posteli šoustal nohama. Teprve, když z něj byl zdechlák, nastal pokoj. Ale ještě před smrtí přišel s teorií,
že kolešovské lajny vyskládali prérijní indiáni, když táhnuli na severozápad, aby udrželi směr. Potom tam už krom pana Chlastala není nikdo pamětihodný, obzvláště v neděli odpoledne. Tihle všichni věděli o kamenných lajnách v kopci a v duchu se jim kořili jako chrámu neznámého božstva. To je všechno krásné, ale já, protože jsem se o tom chtěl dozvědět víc, řekl jsem si, že na místo banálních flanců najdu v odpověď v inzerátech regionálního tisku. A taky, že jo. Hlavní oporou mi byla brožura Keltský somrák, jaký nepsal irský bard Stanley Barninke. Ale abych zachoval dekor, třeba vylíčit krajinný rámec příběhu, když jsem figury tak hanebně odbil. Jinak byl tibetský den jako každý jiný, sluníčko svítilo a z chmelnic vanula prašná vůně. Rozsáhlé vůkolní pozemky vlastnil jistý velkovévoda, pocházející ze vzdálených krajin rekreačních. Mezi lidmi proslul co lidumil a podpůrce všech známých uměn, byl proto značně oblíben a k jeho slávě byly pořádány mnohé mejdany i slavné bohoslužby a jarmarky. Kolešovské lajny objevil Šaroun. Jeho tatík měl barák až v Praze, tak říkajíc v podhradí. Koupil ho, když vyhrál v loteriích a ještě koupil Chajdu, bývalou pastoušku pod hradem Karlovcem. Nahnal tam tlupy pokrývačů a instalatérů a z ruiny dal vyrůst haciendě jako klíce. Narodil se mu tam též mladý Šaroun, pokračovatel rodu a spása kraje. Rostl jako z vody a když byl tříletý, začal sám od sebe jezdit na kole a opravovat přihazovačky celé rodině. Ale co se nestalo? Mladý Šaroun tam po jednom extra mejdánku pouze prozvané měl vidění. Jedl zrovna špagetu po myslivecku, svíjeli se mu a mrskali kolem tváře jako rosomákovi a zanechávali v jeho huňatém obočí zbytky hub a brusinek, čímž jeho zjev získal na malebnosti. Když se mu zjevil zrzavý pejsek a řekl: "Vstaň a běž na kopec k Auněticům. Najdeš tam poklad, ze kterého budeš na dosmrti živ." Protože byl Šaroun tak trochu hamoun, vyskočil, jak by jej bodl sršeň a z čerstva běžel na temno mystického aunitického vršku. Tam to spatřil. Kamenné lajny se táhnuly a vinuly lesem jako astécká šifra, jejíž dosah mu zcela unikal. Učinil několik cviků, aby se mu provitrala hlava, zapálil si doutník a hned pocítil, že se přibližuje k vyřešení záhady balvanistého krutihlavu. Potom si ale vzpomněl, že se odpoledne koná posvícení aunitického hofráta, tak hodil všechno za hlavu a rozběhnul se klusem do Aunitic na merendu. Šaroun si to hasil pěkně z kopečka Gofrátovi, který byl přednostou advokátní koncipientské kanceláře Blbský, Vůlkok, Samatla, Fousek a Bejká Renská. Exekuce, odlužení, zadlužení, náběhy, sauny, ušní svíce a výlovy z jara. Cestou koupil u Větkongu soudek vína s pípou a drandil dál. A dobře udělal. Když totiž došel na exekutorskou merendu, byl náhle osvícen a pochopil, co ve skutečnosti kdysi v šerém dávnověku aunitické lajny byly. Keltské králikárny. Potetovaní bojové, když na kamenných základech vystavili sproutí a mazanice chatky pro 10 000 králíků, jejíž masem se živilo středoevropské keltské plemeno a do jejich kožek se halilo v drtí mraze tehdejšího podnebí. Když tuto hypotézu publikoval v denním tisku, několik docentů archeologie skončilo na uzavřených odděleních se záchvaty zuřivosti a vyčerpanými smysly životními. Dostávali tam prášky náhradou za prachy, co jim někdo elegantně vyfouknul. Potom se Šaroun zabýval zase něčím jiným.
Tak děkuji, to je část mých divných povídek. Doufám, že jsem vás nepobouřil nebo nepohoršil. A jestli jo, tak to je dobře. Otázky, prosím. Můžete i nahlas, takhle. Já bych se chtěl zeptat, kde je metropole, nebo jak se jmenuje metropole, je Šumaváku, a jestli tam můžete vidět přesně, protože se domnívám, že to tam možná nebude zatím napsáno, jestli to tam možná nebudete. Na které ulici je Moravská ambasáda, jak ta ambasáda vypadá a jak tam vypadají rituály Moraváku, když teda přijedou do té šumavské metropole, jestli tam pochodují, nebo tam oslavují, nebo tam povozí nějaký moravský koláč a kolik druhů a jak to tam vypadá, kolik těch Moraváků vůbec je teda v kraji Šumaváku. A vrátím se ještě k té otázce, kterou už jsem naznačil předtím, v souvislosti s tím, jak jste mluvil o tom, teda, co ještě budete číst, jak dlouho budete číst, kdy jsme teda nakonec se posunuli k závěru, že byste měl skončit do 7 hodiny zítra, tak jste teda skončilo něco dřív, jako zdálo se mi, že těch stranek tady máte na tom stole teda víc, že byste ještě mohlo vydržet, no dobře, tak jsem se chtěl zeptat, jestli tam teda máte ještě nějaký další příběh, který by třeba byly přímo jako o Moravácích a Markovanech, o králi Sámovi a dalších podobných důležitých pro nás tady na Moravě postavách. Tak po pořadě. Nejedná se o Šumavu, jo? Jedná se o jakési jako šumavácký kraj, kde jako to hodně šumí. Tam když přijdete, tak tam je tam pořád nějaký šum. Proto Šumaváci. Jestli je tam Moravská ambasáda, nevím. Ale myslím si, že je tam snad, se tomu říká, že je tam konzulát. Jo, že tam zase... Generální, honorální? Myslím, že obchodní. Obchodní. Se tam dováží se tam do vinotéky nějaké víno. A na které ulici? Je to, myslím, na nábřeží řeky Koptavy ve sklípku. Takovým maličkým. Ještě z toho, čekajte něco, já jsem to drapsnul, jak jsem se jenom otočil a pádil zase dál, tak já myslím, že už tady nic není. No pak je tady jedna, ale ta je inspirovaná za prvý tím, Ovidiovy proměnami. Tam. No, možná si tam najdete taky, jo, tam si každý najde tak kousek. Tahle povídka je inspirovaná Ovidiovými proměnami. Jestli to znáte, to je taková rozsáhlá skladba, v podstatě soubor všech příběhů a mýtů a legend o proměnách lidí v různá zvířata, stromy a přírodní útvary. Taky se tohle s tou proměnou pak zabývá Franz Kafka a Gogol. Jo, u Franze Kafky se někdo promění v brouka, ten je Samsa. A u Gogola se někdo promění v nos. A tady se někdo promění v pij. Kmotr Bambi pijem. Za starých časů se obvykle našinec vydával na zkušenou do světa. Sám znám jednoho, co se tam podíval a nemohl si to vynachválit. I ostatní byli spokojeni, že si od něj odpočali. Přivezl si spousty suvenýrů a zapalovačů a protože na sluníčku nenosil čepici k šiltem dozadu, krk a bedra mu do ruda osmahlo jak vařenou řepu,
co tak rád jídá se skořicí a cukrem a spořádají vždycky plnou mísu. Jmenuje se kmotr Bambi a pro tu temně rudou vrásčitou kůži na hřbetě si ho spousta lidí oblíbila. Patří těm vzácným povahám, co v lidské mysli vyvolávají orientálské osvícení nazývané v kočinčíně Satori. Svojí pouť začal ve velkém stylu. Aby nemusel platit za přívoz, postavil si kanoji z vlastnoručně nazbíraných lahví na močovou vodu a každý den na ní vyplouval za dobrodružstvím a novými objevy. Ryby a vodní slípky střílel šípy a pekl si je za kampusem v zemní píce, takže uškudil za pronájem mikrovlnky, spousty centisimo a našetřil si tak notnou sumičku. Když nastaly prázdniny, vydal se s kanojí do poproudu, živil se aligátořími rybami a po měsíci dorazil na Floridu do Disneylandu. Tam si ho spletli s postavičkou, mamlasem držkabátem a děti si s ním nadělali spousty selfíček. Za každé selfíčko vyinkasoval čtvrťák a dal svou sumičku pěkně zaokrouhlil, takže se spoza oceánu vrátil pěkně napakovaný a mohl si konečně koupit vytouženou trafostanici. Po návratu jmenovali kmotra Bambiho ředitelem oblastního muzea ve Vodrini. Teprve když si začal připadat jako chlap, který něco dokázal, předtím to byl jenom čejíček a staral se o něj příliš mnoho lidí, ale nyní mohl vlánout svému kanclíku a všem ukázat, co se naučil za ta léta. Oženil se a splodil dítka se spolužačkou Bramboračkou, která věštila dle tvarů brambor budoucnost, co se stane a má se stát. Tam, kde jiní začali, on skončil. Odkud se jí rozlétnuli, on přistál. Jeho dědeček byl starý 70 tisíc roků, lovil ještě mamuty, zakládal na vsi JZD, když všechny předtím oloupil s Bambitkou a jeho poctivá praevropská tvář s moutnými nadočnícovými oblouky a dozadu pádícím čelem dávala znát, že by se popral i s obecním hydrantem. Tyhle vlohy a spády po něm kmotr Bambi zdědil a není se proto co divit, že je projevoval v často nejnevhodnější dobu. Začal tehdy totiž trochu pít. Když zjistil, že mu po pití začaly růst obočí navíc huňaté vousy, začal pít ještě o něco víc a přitom zůstal. Správní rada oblastního muzea v Odrni se potom vážně zabývala návrhem, že by ředitele muzea zařadila mezi exponáty, když tak táhne a maká na proslulosti regionu. Ale sešlo z toho. Brusel zamítnul Eurogrant. Kmotr Bambi byl nejraději doma v kuchyni, ve vůni lilku pečeného na česneku, v houfu smějících se dětí a s rádiem puštěným na sporo. Vyprávěl hostům, kteří se přes den trousli na pár zatroubení z lahváčů, o svých cestách a zážitcích a některé z nich stály za pamětnou. Ale znáte, jak to chodí v životě. Stačí, když mi necháte moje věci a necháte si svoje. Co by jsem vám vyprávěl historky kmotra Bambiho, když už z letmo načrtnuté charakteristiky tušíte, jaký to byl filuta? Ještě by jsem přišel do řečí, že šířím špatnost líčením charakterů nad propastí. Kmotr Bambi se pořád snažil. O, jak ten se snažil. Chtěl být oblíbený, respektovaný. Toužil, aby jej doprovázely obdivné pohledy, bodré poznámky, poplácávání od starších kolegů přes osmahlé plecko a závistivci, ať zarytě hledí do země s ruměncem ve tváři, se závistím šklebem a prskají vstekem, jak jen oni umějí. Ale nedařilo se. Opusťme však nyní tábor banditů s mrzkým osazenstvem a vydejme se s očekáváním do tábora hrdinů. Bychom též byli obeznámeni s následování hodným protikladem.
Jednoho dne se život kmotra Bambiho radikálně změnil a už nikdy nebyl, co býval. Probudil se pod peřinou a drbal se na hlavě. Když se Maně otočil na bok, strnul a vsteky zduřel. V údivu seznal, že ji včera někdo zaklel a v noci ve spánku se změnil v pej. Večer se trochu přiopil na rodinných narozeninách, kde se gramaticky čílil, že pej není zařazen mezi vyjmenovaná slova. Rozlížel se po místnosti v nové perspektivě a zadumaně si mnul kůži na krku. Vstal, vykouknul z okna do ulice a odplynul si salou flusanců na chodník. Čurácká doba. Budu muset něco sprcat. Prolétla mu hlavou první myšlenka dne. Potom si zase lehnul, svinul se a zdřímnul. Co to? Podíví se možná čtenář, jak se může někdo jen tak mírnix dírnix změnit v pij. A co by ne? Lidi se mění ve všelicos a zdá se někdy, že sakum prásk všechno byly nejdřív lidi, než se změnilo v to, co nyní je. Slavní literáti minulosti o tom sepsali celé romány. Lidé se měnili v ptáčky, hračky, nosy, osly, brouky a všelijakou jinou havěť. Takže jeden pij navíc se ještě dá snést. Když se šel v noci kmotr Bambi zrekreovat na pizoár, s povděkem kvitoval výhody svého změněného stavu. Nemusel si čistit zuby, česat se a holení mohl flinkat hlabala. Jako pij byl žádaný v mužské společnosti a mohl se předvádět bez uzardění a omezení. Přes den se plandal v kalhotách a válel po židli. Večer se mohl natáhnout z hlavou k televizi a nechat na sebe působit mikrovlny. Návštěvy k němu chodili zřídka už předtím, pokud jeho synonymum pro někdy. A mohl si tak klebedit ve své existenci. Což také dělal. Vadilo mu však, že se na něj na veřejnosti dívali a nepokrytě se mu smáli. A nebo se ho dokonce pokoušeli pohladit pro štěstí, což snášel obzvlášť nelibě. Připadalo mu to nehygienické a nesportovní. Vždyť to znáte. Některé pije jsou vůči ostatním splendidně hyperkritické, ale vzhledem k sobě si dovolují všechno. Suprakorektní až ultramanicky. Konečně si však mohl přestat nosit extravagantní účes, uvázal si kravatu a navlékl si kárované sako. Získal tím pocit, že splnul s davem. Zas je tady. Pomyslel si vrátný, když pij motor Bambi vstoupil do budovy a hnal se do své kanceláře. Zasednul ke stolu a jel se probírat dotazníky. Byli mu odporní chudí zaměstnanci a měli za to, že takový do práce snad ani nepatří. Dle jeho soudu byly znalosti a intelektuální vybavení vedlejší, protože odváděli mysl od ideálního prospěchu a pozvedali ducha mimo horizonty, jež uznával. Přitom sám v dobách studentských bydlel v podnájmu u kolegy studenta za symbolické nájemné v ceně 2 odbytů za měsíc. Vzpomínky na tu dobu jej zaplavovaly rozpaky nad svým tehdejším stavem a přehrší ambivalentních pocitů, že byl, čím byl. Vstal, vyhlédnul z okna na dvorek, odplynul si vzteky z výšky a v tom strnul pod náporem splínu, jejž dosud nepoznal. Na dvorku rostla borovice, posraná holuby a ochcená od krys. Zjevně stromu svědčilo i v té stinné šachtě, kam dopadal sluneční svět jen v čase poledního žerádla, jak by život vítězil nad záhubou. Vedení koncernu dalo do borovice kramlemi zatlout ceduly, zakazující poškozování vegetace, a parta údržbářů obestavila spodní část kmene betonovou armaturou se stojené na velocipety, do které byla vsazena mosazná etuje se vzkazem příštím pokolením, dobovým tiskem
zaplutou hračkou Kamaguchi a ceninami. Celé ředitelství si o borovice opíralo kolana důraz důvěry. V její spolehlivost, důstojnost, setrvalost, důslednost a věkovitost. Ostatní zaměstnanci měli své šlapohyby halabala opřené o zeď, nebo jen tak pohozené na dlažbu, jak jim odpadly v kapíku od rukou. Po večerech se o podnikové sosně vyprávěly legendy, že když věje severní vítr, roní slzy. Každá slza prý znamená jeden zmařený život zaměstnance. Kmotr Bambi patřil k těm typům lidí, co pracují, aby jim doma rodinná rada nevyčítala, že se jenom flákají a pobírají rentu. Zatímco druzí museli pracovat, aby si viděli na přístroje šetřící čas výrobcům a sami mohli o to více pracovat a vydělávat a ještě víc utrácet v náhle získaném časovém prostoru, on si čas volil sám. Podle toho to taky stálo za to. Jeho kanceliště opouštěly celá irrelevantní studia z babraniny, které nikdo nepotřeboval a byly jenom k doplnění počtu do celoročního soupisů a do pytlů na makulaturu. Obyčejnost a banalita jsou obvyklé a pouze zlomečky skutečnosti se liší. Na ně si může dělat nárok ten, koho výjimečnost uzná za nárokohodna, by mohl zahnízdit ve svých jinakostech. Nejvíce kmotr Bambi vždycky těšila sobotu, že bude doma pracovat a v neděli dodělá, co nestihnul. Tak bude mít v zaměstnání od pondělka čistý stůl a bude se zase moci do něčeho pořádného pustit. Ve skutečnosti byl klinický blb. Od toho se linulo jeho zvláštní charisma, jež bývá obvykle pozakryto titulem, oblekem nebo funkcí, jak jimi byl nositel nezaslouženě obdařen. Ženy tohoto charizmatu využívají k výhodným sňatkům a je zřejmé, že se tak blbství dědí. Ano, jsou celé rodové linie blbů, křížící se mezi sebou, pílící do hierarchii funkcí a ochomítející se bafuňářsky okolo mocných, protože v životní praxi jsou neschopni dokonce i nejprostší existence. Jemu se však líbila prodavačka Konzuela, u které kupoval mléko a tvaroh ke snídani. Kupoval u ní dokonce i jogurty a čerstvé pečivo, ale cigarety a vaječní koňak ani omylem. Byl příliš cudný, sportovně založený a k opojným pochutinám se mu nedostávalo kuráže. Jeho kamarád ze základní školy, němý Diktorín Vobeš, vedl klub Vobeška. K němu chodil pro inspiraci a pár hltů sodovky na baru. Dostal od něj amulet pro štěstí. Medailon biskupa Solterína, který, když se otočil, zobrazoval tři prcající jezevce v krhu. A když se otočil jenom na půl, vypodobňoval podobenství Lactantiovo, všeobecně známou bajku o březí myši a žoku ovesných vloček. Kmotra Bambiho velice znepokojovala čtení moderní poezie v klubech. Její autoři byli nezávislí dramatičtí myslitelé, což vnímal jako zásadní konkurenci svému pinožení. Vysílal najatou klaku pitomců, kteří ji rušili v přednesu a přestal teprve tehdy, když jich několik dostalo poctivě po nevymáchaných držkách od přednášejících básníků. Jak vzrůstal klid, on podléhal neklidu stále víc, až se z toho jednoho dne osypal vejlupkami. Jeho nomenklaturní postavení se začalo třást v nevídných kazech základu. Pokračování jeho megalomanie nastalo, když začal dokazovat tajfunické ryště velryb na základě paleontologických nálezů koster kytovců na Sahře. Zcela mu přitom uniklo, že Sahara byla kdysi prosluněnou morskou mělčinou z houfy dovádějících delfínovců. Nejhorší však na tom bylo, že všichni kmotrovi Bambimu rozmlouvali ženitbu, po níž toužil nade všechno jako po završení kariéry. Říkali mu, neblázni šprté, s ženskou se pořád musíš dohadovat, nic jí není dost dobrýho a ještě tě bude nakonec vyhazovat z bytu.
Sprostá jak prdel, celý den se válí večer do hospody za kamarády. A ty sedíš doma, měš nádobí, kolebáš děti a měníš plíny. Potom, až ze stárny zůstane doma, bude prdět na kanapě, děti budou hřvát a toulat se a nakonec zůstaneš sám s holejma rukama. Šel proto za kartářkou, aby mu poradila lék na jeho potíže. Vědma Ester zamíchala taroky, vyložila na stůl a pravila. Vidím UFO přilétat ke vzdušnému zámku. Znamená to náhlé zlepšení finanční situace na základě změny povětrnosti. Pokud obchodujete s uhlím, bořepkovou bionaftou, nakupte nějakou tunu, koncem podzimu půjde na odbyt, až nastanou mrazy. No to je zajímavé. Zdechl kmotr Bambi. Jak se jmenoval váš milostivý pan Prachprastýček? Chtěla vědět kartářka. Vepřen. Udělám vám numerický pseudoskop, odvětila ta dobrá žena, znalkyně neznáma. Pěstoval někdy váš Prachprastýček vepřen kokoťata? Tím by bylo napovězeno mnohé, zkuste si vzpomenout. Kmotr Bambi se zamyslel, jak to umí jenom pije. Vzpomínám si, že pěstoval takové malé, chlupaté, strakamakaté prcíčky, což žrali čirok po hrstech. Tak to nebyla kokoťata, povzdechla si vědma Ester. To byly nacíčkové. Zkusíme to ale s nimi, třeba to půjde. Vezmu si k tomu karkulačku a spočítávám to. A netvařte se pořád tak splihle, vždyť se nic neděje. Divil byste se, kolik zjevů jako vy běhá po světě. Chvíli zhledila do zřídla budoucnosti, jejíž prostí lidé zvou monitorem a pravila. Pokémoni nás doprovázejí od prodávna. Obývali ještě před příchodem lidí na svět ideální sféry a jsou s námi, aby nás chránili před záhubou. Nyní se uvolněte a pozorně naslouchejte. Dávám rady pro život. Z jejího tajemně stišelým hlasem pronášeného monologu se kmotr Bambi ujistil, že dosud víznul na omylu. Nyní však již jeho životní obtíže rozprášeny jsou vniveč. Když za ním pak zaklaply kované dveře vědminy oficíny a ocitnul se na ulici, dráhnou dobu byl jako tumpachový a dělal mu potíž rozplnout se, kdo vlastně je. Pomalu šel okrajem chodníku a zdálo se mu, že potkává samé nuly. Jestli předtím si chápal, že jsou lidé rozliční, teď už vůbec. Jeho životní situace pejská mu připadala nejdůležitější ze všech lidí na zemi. Jakož i na orbitu. Jak ono k tomu přijde? Jiní lidé se změnili v nos, ucho, křečka, peřinu, mozazné šoustátko anebo švába, načež vstoupili do povědomí veřejnosti jako exempla. Z něj se však stal obyčejný pej a nikdo mu pořádně nevěnuje pozornost. Ulicí se proti němu řítil řvoucí démoni v podobě lidí s ohnivými stíny. Zuřivě na ně plival, mění se v pě, jak byl on, a flusaný tím víc, čím více se jí snažil překrýt svými flusanci. Výkladní skříně byly plné bonusů a brašna z kredity jej tížila jako cent. Do práce přišel motor Bambi celý poflusaný. Zas už je tady ten čurácký poplivanec, co mu jebou v hlavě Johany. Odplivnul si za ní vrátný z otníka kukaně. V kanceláři zalistoval ve Websterovi, ale nálada se mu nespravila dokonce ani tím. Zachtilo se mu na hajzl a stihl to na poslední chvíli. Věděl, že se mu to příště už nepodaří. Je to smutné sledovat cestu kmotra Bambiho do nižších pater existence. Jedno je však jisté. Jako dříve stával v každé zahradě Priapos, trpajzlík bo větrník, dnes musí každá instituce mít svého pije. Když už někoho takového uděsného člověk potká, musí se pořádně zaklít.
A to třeba super, hyper, boží koží, Himmel, Hergot, Laudon, Heidi, Trajdy, Kulifajdy, Dicinky, Cinklinky, Konvalinky. Každý knedlík se totiž považuje za vrchol dokonalosti. Ničím se neliší od zbylé kopy knedlíků, namíchán ze správných ingrediencí a vařen po správnou dobu tak, že mu nelze ničehož vytknouti. Knedlíkuje si mezi ostatními knedly a čeká, kdy přijde na řadu. Do té doby se opájí svojí bezrozpornou normalizovanou knedlíkovatostí a běda, když se nějaký knedlík liší. Hned se ji pokouší zknedlíkovat, ač již knedlíky dokonale vařeny a nelze na nich ničehoč měniti. Tak trudný knedlíkový osud mají též mnohdy lidé. Kmotr Bambi si nevěděl sám se sebou rady. Zkusil obelstít vlastní osud. Zavolal do poradny pro kamarády s dotazem, co má dělat, když má nejlepšího kamaráda pije. Odpověď ale nedostal. Stál zase u okna, odplivoval si na dvůr a v duchu se ptal zabetonované cykloborovice, zda ho má ještě někdo z jeho spolužáků a dávných kamarádů rád. Co Vašek Píča, má mě rád? Už zaklepal kopytama. Odpověděla mu borovice. A co Karel Prdel, myslí na mě někdy? Ten dávno prdí do hlíny. Stromec s jehlicemi. No a Fanda Hovno? Ten už dávno natáhnul bačkory. A co dělá Joza Kadibut? Dávno tomu, co zařval, zašeptala borovice. Co je s Pavlem Sralbotkou? Ten už zamřel jako sejr. A co Bob Kuliprt? Ten má dávno bejvák pod hřbitovním drnem. A no a co je s tím luntem Koněbratským? Ten už dávno spí v pyžamu s prken. A co ten basmač Jokeš? To už dávno báby namleli slepicím do krmení. V tom případě já nikoho nemám. Uzavřel smutně kmotr Bambi svůj vnitřní monolog. Když už konečně mohl všechno řídit a všem vládnout od psacího stolu, neměl komu. Neměl ani s čím skončit. Netroškařil, ani nepřištípkařil, takže mu scházel prostor pro gesto zanechání a opovržení tím vším a konečné opuštění. Hleděl dál na dvorek, odplivoval si a najednou viděl, jak tam někdo krade kolo. Byl to ten syčák Podsučera, co se pořád ochomejtal kolem bufetu a dojídal příborem zbytky. Jaký div, že se do vědomí kmotra Bambiho přelceného stěhomami, sebeklami a slavomamem prodral ještě nějaký věm. A prolezl. A z neodbytností zval svého majitele, všeznalce a pije kmotra Bambiho, okamžitě ať se přidá a jde také krást kola na dvůr. Stěží odolal vábení zločinu. Zaobíral se právě lesbickým poetou Lumparisem a jeho rozporným dílem. Zatímco v první básnické sbírce Olivová pokroutka po moravsku klnul Praze, nevděčný k její přívětivosti a gotickým fiálám, stýskal si po Brnu, Kykladech a tavernách u přístavního mola. Ve druhé sbírce Olivové pochoutky stýskal si z Kyklad a Brna po Praze. Vysedávajíc na lavice před tavernou a cucajíc pastis, zatímco kolem se popelili tři děti a čtvrté se vynulo k praxitelovské hrudi atické krasavice s jiným knírkem a na rozvěšovalo prádlo na sušák a klnula světu mlčky. Ale co s tím? Smutně si pomyslel kmotr Bambi a odplivnul si. Chtělo by to nějakou píču. Vykouknul na ulici, kterou se šinuli zástupy vagina penisů. Vrážili do sebe, míjeli se a odbočovali, anebo se přidružovali k davu v pestrém rumraji pouličního ruchu, až ze sebe osamělec vysršel sérii plivanců a připadal se jako Če Kuchebara, jehož plakát se mu skvěl nad pracovním stolem. Pod ním seděla plavě mourovatá kočka, otíral se zadkem o monitor a vrněla: Parbleu, oh yeah.
probíhala právě masivní televizní kampaň proti sledování televize, tak se dalo sice jenom koukat z okna. Ticho vůkol nevěstilo nic dobrého. Kdo si zaklapal na dveře, vzal zakliku a dovnitř vešel muzikant Jiřka Tralala. Hovno, co tady děláš, mrtko? Užasnul kmotr Bambi. Čau, čuráku, pozdravil způsobně Jiřka Tralala. Dáš si chcanku? Zeptal se kmotr Bambi. Se výperí tam pod tlakem. Odpověděl ten dobrý muž na otázku hostitele. Kdo zas má teď umřít? Tihle dva ochcápkové byli nejvíc zběhlí ve vyřizování pozůstalostí, především nemovitostí a mobiliářů. Evidovali všechny pozoruhodné sbírky a hlídali si život jejich majitelů. Mohla by nám v tom pomoci Rasedr Rumštajn Pitvorná, pronesl zádomným hlasem Jiřka Tralala. Zkusíme na ní jít s nějakou srdcerivnou historkou o imigrantech na moři, jak museli pít vlastní pot a žrát chaluji unášené proudem, tím jí trumfneme. Houkavě se chytal kmotr Bambi. A nebo jí řekneme, že zdědila roubenku pod splavem a ona se oběsí radostí. Hehehe. Opravdu, nad blbostí lidskou člověk mnohdy žasne. A nejinak tomu bylo i u kmotra Bambiho. Musíme začít hledat její chyby, pokračoval. Aby jsme dosáhli úspěchu a šťastně žili až do smrti. Nač se zdržovat dalším líčením. Bez tak je to přežitek a ornament. V dnešní době stačí vysypat oblaky slovíček a slov a hotovo. Smyslem už se nikdo nezdržuje a když, tak jenom ve fofru. Než se kmotr Bambi nadál, byl Jiřka Tralala fuč a on sám pil zase ke kartářce a znal k ní osudu. Věštkyni kontroverzí, konverzí a realise konstelací hvězdopravkyně Ester by se s ní poradil o dalším vývoji svých eskapád. Myslíte však, že kmotra Bambi ho nějaká moc vysvobodila z jeho pejské existence? Kde pak? Při cyklo výletu do Rakous její vítr sfouknul v zatáčce přes mantinel z velocipedu a jestli nedopadnul už tenkrát, letí dodnes. Uf. Domnívám se, že tento text zodpověděl všechny otázky, které by mohly být ještě kladeny. Takže děkuju za čtení. Klidně otázky. A byla Morava, jo? Byla Morava. Pak tady necháme Roberta a vás a no. Budete pokračovat dál ve čtení a uděláte československý mačoidní rekord, ale samozřejmě já dělám rekordy v otázkách, tak chci ještě slyšet odpověď na svoji otázku. Mě už se trošku to... Dobrý, ale já vám budu rozumět. Jasně. Vy jste vás teď skoro 3 hodiny poslouchal, tak to už... Jenom 3 hodiny? No tak vlastně ani ne. Ne. 22:30 je, vy jste nastoupil něco později. Takže, jako vy to děláte opravdu jako s radostí píšete, s radostí to čtete, s radostí to prožíváte, já to cítím. Mě by zajímalo, máte takový ten svůj čas, kdy to s radostí píšete? Jo. Protože najednou tam u toho utržíte třeba 4, 5, 6, 8 hodin a jedete jak, anebo je to děláte po kouscích a kdy ten čas je? Ne, po kouscích. Pokoustí v určitým času. Já jsem totiž taková rozporuplná existence, že kritici mě považují za básníka. A já mám přitom literární cenu Jiří Ortena za prozu. Jo. A kritici to zapůjčile zamlčují a tají před veřejností a považují mě za básníka. Já jsem prozaik. Ale na zapřenou, jo. Tohle to jsou prostě, to jsou povídky, které píšu pro radost dlouhodobě. Jo, jako vznikají docela dlouho. Jo. Takže jsou to spíš takový relaxace, no. Nebo, tak. No to se tak třeba týden soustředím a napíšu odstavec, nebo... Nebo to půl den nosím v hlavě a tak si tak jako v hlavě, jo, v mysli si to jako tak přemýlám. No. Jo, nejsem,
nejsem povídkář tak jako profesionální nebo komerční, takže je to pro mě opravdu zábava. Jo. Ano. Tak vzhledem k tomu, že i ubylo lidí, kteří by mohli ještě klást otázky, tak já poděkuji Marku. Tak když už se ptal Roberta a Josef, tak já to možná ukončím do taková trojice. Robert už se ptal. Taky se ptejte. On už ruku měl taky nahoře jednou. Je večer otázek a odpovědí. Jo, tak otázka. Já jsem vlastně rád za to čtení, protože mě to připomnělo vlastně to období, kdy jsme se taky pokoušeli psát podobné texty. Bylo nám asi 16 nebo 15 let. A my jsme nikdy neměli jako tu výdrž to dotáhnout jakoby do toho rozsahu, že většinou jsme skončili v půlce strany a už jako nebylo co psát, nebo jsme šli na pivo. A mě to připomenulo, nebo připomnělo tu linii toho psaní, těch patafyziků od Alfreda Jarryho a pak možná... Zrefil jste se. Borise Vijana a vlastně... A jestli to je nějaká jako návaznost... Já jsem patafyzik. Jo, no já jsem si to tak jako trošku myslel, jenom jsem se chtěl zeptat, jestli to tak je nebo není, tak děkuji za odpověď. Hlásím se k patafyzice. Trefil jste se... No to je trefa Robina Hooda. Tak on na to má Marek školy. Krátká otázka a tentokrát musím apelovat i na autora krátká odpověď, ne že bude další povídka. Já bych se ještě chtěl zeptat, zatím nikdo tady letos na festivalu neměl tolik